Dobrý den, dnes vás zdravím z Moravan u Brna z rezidence Jabloňový sad, kde vám za malou chvíli představím k prodeji prosluněný mezinotový byt, jehož součástí je také tato prostorná terasa, kde můžete trávit volné chvíle ne s rodinou, ale také hostit třeba své přátelé při barbecue. Pojďme se společně podívat. Vybavení interiéru bylo vytvořeno na míru a je součástí prodeje. Jídelnu zdobí masivní dubový stůl s 6 židlemi. Moderní kuchyně je navržená a vyrobená studiem Hanák. Schody nás zavedou do ložnice, která je zařízená v designu IKEA s prostornou vestavenou šatnou. V dětském pokoji je vestavená skříň od Brusiny Design. Koupelna a toaleta je v moderním šedobílém designu a celý interiér působí velmi čistě a stylově. V ceně bytu jsou také dvě parkovací místa, díky kterým vždy s jistotou zaparkujete. Zejména pak parkovací místo v garáži pod domem je dostatečně prostorné tak, abyste ještě vedle svého auta zaparkovali také skuter a jízdní kola. Dětské hřiště se nachází hned za domem a na své děti uvidíte přímo z oken bytu. Za 4 minuty jízdy autem od domu jste pak přímo v nákupním centru Futurum, kde můžete nakoupit vše, co potřebujete. Okolní krajina Moravan je jako stvořená pro procházky, jak s rodinou, tak s vašimi mazlíčky. Zavolejte mi, napište mi a těším se na vás na prohlídkové mni. Na viděnou.